Dámy a pánové, naším prvním hostem je planetární moderátor Larry King! This is Larry King. Já jsem Larry King a můj host je Jan. Děkuji moc, že jste přišel do mé show. Jane, jsem velice rád, že jste tu se mnou. Jak dlouho už pracujete pro televizi? No, já pracuji pro televizi dlouho, ale v tom oboru, který se jaksi trošku blíží tomu vašemu, asi 6 nebo 7 let, ale předtím jsem dělal takový podvečerní talk show, pak jsem dělal takový satirický pořady, taky v rádiu, a takovou show, která se snaží napodobit late night show, v českých a slovenských poměrech, tak to dělám asi 7 let. Takže děláte komedii, humor. Komedie je moje matka. I love it. Já to miluju. I do a comedy tour. Mám takové komediální turné po Spojených státech a po Austrálii a tam vyprávím příběhy, veselé historky, které se mi staly, když jsem vyrůstal, nebo při natáčení, mimo natáčení. Já obožňuji, když někdo má smysl pro humor, rád se směju. Když se smějete, dějí se vám jen dobré věci. To je pravda, ale chtěl jsem se zeptat, já jsem o tom četl, že máte takovou tour po Spojených státech. A když třeba vyprávíte veselý historky, vyprávíte taky něco ze svého soukromí? Ano, o tom jsem psal ve své poslední knize, která vyšla. A i veřejně tedy hovořím o svém soukromém životě, o tom, jaké je to být ženat nebo nebýt ženat, o tom, jaká je výchova malých dětí, o tom, jak jsem bral Viagru. U nás máme Viagru, nevím, jestli máte tady u vás. Je to celá řada témat a rád si dělám ze sebe legraci. Musím říct, že pořád, každý den se musím štípat do tváře, protože stále nemohu uvěřit těm úspěchům, kterých jsem dosáhl. A to je často i taková atmosféra mých vystoupení. Vlastně, co tady pro Boha dělám? Pořád mě to překvapuje, každý den. Já jsem přece malý kluk z Brooklynu, já se tak pořád ještě cítím. A co dělám tady na Slovensku? Kdyby žila moje matka, tak by umřela smíchy. Já zkrátka nemůžu uvěřit tomu, že se mi všechno tohle děje, že tady spolu sedíme, Jane, na Slovensku. Jak k tomu došlo? Kde jsem se tady vzal? Já jsem přece byl jen malý kluk, který chce pracovat pro rádio před 54 lety. Kdo by si to byl pomyslel? Já jsem ten váš příběh četl a myslím si, že on je vlastně jako pohádka. Krásná ano, je to pohádka. Tak. Vlastně kdokoliv, a to je pravda, kdo dosáhl nějakého úspěchu a nezmíní přitom slovo štěstí, tak lže. Štěstí hraje opravdu důležitou roli, jestli zahnete doleva, doprava. Co kdyby ta moderátorka, která dělala show pro CNN přede mnou, nepožádala o více peněz? Co kdyby její manžel, který byl jejím manažerem, nezatlačil na Teda Turnera, majitele CNN, aby jí dal víc peněz? On by mi jinak nezavolal. A kdyby mi nezavolal, tak bych možná nebyl tady. Takže opravdu těch náhod a štěstí je hodně. Ale na druhou stranu štěstí přeje připravený. Když štěstí přijde, musíte ho umět využít. A to je talent. Ale štěstí potřebujete tak jako tak. To s vámi souhlasím. Bez štěstí nelze dosáhnout velkého štěstí nebo velkého úspěchu. Ale na druhou stranu, vy jste tu svoji show dělal tolik let, s tolika hosty, že si myslím, že v tom je to určitý fenomén, který nemá vlastně zatím obdoby. A je otázka, jestli ho někdy bude mít. A málo kdy se povede takový štěstí, jako vám, že si dáte umělecký jméno King, který tak výborně vystihuje váš výsledek ve vaší profesi. Ano, to byla náhoda. Můj otec pochází z Rakouska a maminka byla z Ruska, respektive z Běloruska. A oba dva byli imigranti.
Můj otec zemřel, když mi bylo jen 9,5 a já jsem se jmenoval Zeiger, Z-E-I-G-R, takové bylo mé rodné příjmení, tak se jmenuje můj bratr. A když jsem nastoupil do rádia, můj první den, celý život jsem vlastně směřoval k tomu, přál jsem si pracovat pro rádio, tak ten první den se mě můj manažer zeptal, jaké jméno budu používat. Já jsem říkal Zeiger, ale on řekl, budeš se jmenovat King. Protože tam ležela reklama v novinách na likéry King, takže jsem se začal jmenovat Larry King a potom jsem si oficiálně to jméno i změnil, abych se chránil proti tomu, aby ostatní nemohli používat stejné jméno. Takže to ten první den jsem najednou byl naživo v rozhlasu, šíleně jsem se bál, ale rozhodl jsem se posluchačům říct pravdu, že se bojím, že jsem nervózní. A že jsem si celý život přál pracovat v rozhlase a že se tedy bojím a že mám nové jméno. A řekl jsem, jmenuji se Larry King a to bylo úplně poprvé, kdy jsem to jméno vyslovil. Já jsem vlastně byl k posluchačům upřímný. A když jste k posluchačům upřímný, tak se nemůžete zmýlit. Nemůžete. Protože když bych udělal toho dne nějakou botu, nějakou chybu, tak byste si řekli, to je přece jeho první den. Takže člověk nemusí být vůbec nervózní. Takže když jsem přijel sem, jsou tady úžasní lidé, jsem v zemi, v které jsem v životě nebyl, tak včera se mě někdo ptal, ty se chystáš do televize na Slovensku, nejsi z toho nervózní? Ale proč? Nikdy jsem tu nebyl, nemluvím slovensky. Jsem prostě upřímný, vy mi budete klást otázky, já budu odpovídat, proč bych měl být nervózní. Já vám řeknu, tohle je lepší než práce. Platí vás. Opravdu, platí vás, Jane, za to, že tady sedíte a kladete mi otázky, anebo rozesmíváte lidi, nebo mluvíte, a oni vás za to platí. Pozor, pokud je o to placení, myslím, že dneska jsme ve výjimečné situaci, hlavně z vaší strany, že nejste daleko, pokud je o platbu od mýho honoráře. Mým honorářem je, že se s váma můžu potkat. A považuji to za jednu z nejlepších plateb, jakou jsem kdy dostal. Ale nikdo, koho znám v tomhle biznesu, kdo dosáhl úspěchu, to nedělá pro peníze. Peníze to je vedlejší produkt. Ale musíte mít rád svou práci. Já jsem do toho nikdy nešel kvůli slávě nebo penězům. Já jsem chtěl komunikovat. Já miluji komunikaci a komunikoval jsem už jako dítě. Rád jsem třeba kamarádům vyprávěl o nějaké akci, kterou jsem viděl, takže jsem opravdu nemyslel na ty peníze. Ty se připojily postupně k mé práci a určitě jste to měl stejně. 25 let, nebo i víc, každý den. Vaše show od prezidentů, povězně a vrahy. Ale jaký to mělo dopad na váš osobní život? Mělo to nějaký dopad, myslíte si? Bezesporu, to bylo nevyhnutelné. Já jsem byl vždy zvědavý. A zajímala mě celá řada věcí. Já jsem takový člověk, který se pořád ptá. A když jsem byl malý kluk, tak když jsem třeba nastoupil do autobusu, tak jsem se hned chtěl zeptat řidiče autobusu, proč se stal řidičem, nebo pilotů, proč řídíte letadla, nebo kameramana, proč jste chtěl být kameramanem, proč chcete dělat svou práci. Takže tu zvědavost jsem si potom přenesl i do pracovní sféry. Původně jsem si v rozhlase myslel, že budu komentovat sport, ale postupně jsem se dostal k rozhovorům a jak se to tak vyvíjelo, já jsem netušil, že budou existovat satelity, že CNN bude vysílat po celém světě, ale nakonec i ta místní show v Miami je stejná jako to, co se vysílá po světě. Sedí tam dva lidi a jeden klade otázky. Já jsem nikdy nechodil na univerzitu, nemohl jsem.
Pomáhal jsem doma matce, protože mi brzy zemřel otec. Můj mladší bratr chodil na univerzitu, ale já jsem šel pracovat, měl jsem různé brigády. Ale jakmile jsem začal, tak mě to tak bavilo, že jsem to vydržel 54 let, 25,5 v CNN. Byl to nejdelší pořad se stejným moderátorem na stejné stanici ve stejný čas. A každý den jsem se učil něco nového. A měl jsem také štěstí, že jsem měl příležitost dělat rozhovory s velmi rozmanitými lidmi. Mohl to být vrah, mohl to být prezident, kongresman nebo zpěvačka, mohl to být nějaký komik, nebo to byla třeba politická debata. Takže každý den jsem se učil něco nového. Myslím si, že pokroky děláte každým dnem. Já jsem vedl rozhovory se 7 americkými prezidenty, se světovými vůdci a pokud se z toho nic nenaučíte, jste hlupák. Ale já jsem nikdy nepřemýšlel o tom, kdo se na můj pořad dívá. Já jsem nikdy nešel před kameru s tím, že na mě koukají po celém světě. Opravdu jsem si tohle neříkal. Nikdy jsem si nepředstavoval, kdo se na mě dívá. Nepoužíval jsem slovo diváci. Já jsem prostě dělal svůj pořad. To byla schopnost daná od Boha. Já jsem sám nějak k tomu nepřispěl, já jsem nebral hlasové lekce, já jsem zkrátka měl jen tu schopnost přimět lidi, aby se mnou mluvili. Nevím proč, ale myslím, že to možná bylo tím, že jsem kladl jednoduché, krátké otázky. Mé otázky nikdy nebyly delší než dvě věty a vždy končily otázníkem. Nikdy to nebyl jen nějaký komentář. Nikdy jsem neměl žádné postranní úmysl, nechtěl jsem někoho strapnit nebo vychvalovat. Já jsem byl takový prostřední. Já jsem umožňoval publiku, aby se poučil, ať už to byl prezident Spojených států nebo nějaký učitel, který dosáhl něčeho úžasného, tak prostřednictvím mě promlouval k publiku a já jsem byl jen moderátor. Celá řada moderátorů ve Spojených státech považuje hosta za svou rekvizitu, ale tak jsem to nikdy nedělal. Pro mě host byl vždy důležitý a já jsem se od něj vždy hodně naučil. Lepšího vzdělání by se mi nedostalo na žádné univerzitě, než jsem dostával každý den při vysílání. Já vím, a vaši show jsem taky moc krát viděl. Já samozřejmě neumím tak dobře anglicky, abych si jaksi vychutnal případně ten rozhovor, ale já jsem měl na mysli to, tak přece jenom, myslím, že jste 8krát ženatý. Sedmkrát. Čili 7 jenom? Jste snad zklamaný? Jednou ženu jsem si vzal 2krát, takže 6 různých manželek. Ale mám k tomu takovou teorii. Když jsem vyrůstal, nikdo se nerozváděl v mém okolí a nikdo se ani nestěhoval. Všichni bydleli pořád na stejném místě. A já jsem odjel do Miami a Miami se od Brooklynu hrozně lišilo. Počasí, trávilo se hodně času venku a ty ženy. A já jsem měl ženy vždycky rád. Ale to, co se mi líbilo ve 20, se mi pak už nelíbilo ve 30. A bylo to zase něco jiného, než to, co se mi líbilo ve 40. Takže mě vlastně vždycky překvapuje, když potkám lidi, kteří jsou spolu 60 let, jak jim to manželství mohlo vydržet 60 let a kolik tam muselo být kompromisů. A já kompromisy nemám rád. Takže když jsem se zamiloval, nebo si myslel, že jsem se zamiloval, tak jsem se prostě oženil. Se třemi svými bývalými manželkami jsme stále přáteli, mluvíme spolu, s jednou z nich mám děti, ale mě to nikdy divné nepřipadalo, tak jsem to prostě měl. Své finanční závazky jsem samozřejmě plnil a mě naopak překvapuje, když někdo se podivuje nad tím, že jsem byl ženatý 6krát. Mně připadá mnohem pozoruhodnější, když někdo je ženatý 56 let s jednou ženou. Já když vidím lidi, kteří jsou spolu tak dlouho, říkám si, kolik tam muselo být hádek, kolik kompromisů, kolikrát člověk dělal něco jenom proto, že musel, a pak řekl, buď ticha a už nemluv, nic neříkej. Já jsem tohle nechtěl. Ale pardon,
Larry, jaký vy jste manžel? Jste veselý, pozorný, nebo jste spíš přemýšlivý, který si čte? Já čtu hodně. Jsem hodně orientovaný na svou práci. A právě proto je tak těžké být v důchodu. Proto dělám ty komedie a podobně a brzy oznámím další své aktivity. A mně je vlastně líto, že jsem v důchodu. Chybí mi ta práce. Jakmile se objeví nějaký velký příběh, nějaká story, tak mi to chybí. A u mě vždy práce byla před manželstvím, vždy byla na prvním místě. Říkal jsem, že když bych dostal dva hovory najednou, na první lince by bylo CNN a na druhé moje manželka a je to naléhavé, tak bych vzal jako první ten hovor od CNN. A to není dobré. Je to samozřejmě dobré, pokud chcete vydělávat peníze a být úspěšný, ale není to dobré na domácí frontě. Ale teď, když mám mladší ženu a dva malé kluky, tak se mi hodnoty změnily. Kluci jsou na prvním místě. Prostě jsou na prvním místě. A na ničem jiném nezáleží. Teď už jsem lepší otec, než jsem býval. Já vlastně neznám nikoho, kdo by byl úplně šťastný. Já se snažím být šťastný, dělám věci s humorem. A když se daří doma, tak není nic lepšího. Ale když se doma nedaří, ajaj, není nic horšího. Takže se snažím dosáhnout takové spokojené rovnováhy. Já jsem ženy měl vždycky rád, jsou fascinující. Já jsem dřív vůbec nepřemýšlel o věku, necítil jsem se starý. Moje manželka je o 26 let mladší než já. Mně to nevadilo, ale teď mi to vadit začíná. Já se vám přiznám, Jane, já bych opravdu rád viděl své děti vyrůstat. Jsou to sportovci, hrají baseball, jsou to hodní kluci a každý je úplně jiný. Opravdu jsem neviděl dva rozdílnější lidi. Myslím, že by si měli udělat test DNA. Opravdu se nemůžu být ničím jistý. Jsou opravdu každý tak jiný. Jednomu je 12, druhému 11. A mě je 77 a měl jsem problémy se srdcem a já doufám, že se dočkám toho, až půjdou na univerzitu. Byl bych rád, kdybych zažil, až budou profesionálně hrát baseball. Proto se snažím o sebe dbát. Já nechci odejít. Já tady chci být. A já jsem vlastně zvědavý i doma. Možná se se mnou nežije úplně snadno. Mám rád tedy pravidelnost, jím pořád to samé a podobně. Neutrácím na sebe moc, nejsem náročný. Naopak utrácím za jiné. Mně vlastně na penězích nezáleží. Ale opravdu si přeji, abych měl víc času. Doufám, že budu mít víc času. Slovy Tonyho Bennetta, chci tu být. Děkuji, Jane. My pleasure. Dámy a pánové, Larry King!